jdu na víkend domů. Ke svým rodičům. Jsou spolu 35 let. A mě by zajímalo, jestli se mají stále rádi. Tohle je naše máma. Pozdě seš tady. Na čauky. Já jsem bacha na záda. Já přemýšlím, já byla u tety Věry, ale to video prý taky nepřetáč. A čím budeme přetáčet teda? Kvůli tomu jsem si to chtěla, no ahoj, ty mi ani pusu nedáš. No a jako jak, to ti mám dát na objektiv? Vidět. Holcu se zajde na posled. A on se to tam zandá. A tohle je náš táta. Já myslím si, že asi tak fotím. A už to zase začíná. Bednu, bará. Chováme tady jehňátka, viď? Chováme tady tamhle vzadu. Máme jehňata. Jehňata, berana, slepice a králíky. To je zajímavý, já machám a ten leze akorát pojíte. A tohle je film o nich, o jejich vztahu, o jejich lásce, stále spolu, poblíž sebe. Co je? Můj nový. Baťůžek. Baťůžek, viď? A můj starý. Rozřípanej. Tady, podívej. Co jsi s ním dělal? Pěknej, ne? Tady můžeš schovávat něco. Jako kulit, třeba když je ti zima, tak to máš jako rukavice. Ano. Takový pěkný baťůžek, ten by nějaký bezdomovec. Ještě no určitě, to víš, bezdomovec. Si vyme takovouhle šunku, ty. Nemají ani bezdomovci. Za jak dlouho bude oběd? Prosím mě, nech toho. A schovej si to. Když to někde najdu, jakmile to najdu, tak to hodím do popelnice a hodím na to psí hovna. Napadlo ti někdy, že by si nebyla s tátou, že to, že byste se rozvedli třeba teďkon? Ne. A je to proto, že už jsi si na něj zvykla, nebo protože ho máš ráda, nebo protože máte hypotéku? Protože ho mám ráda, protože by mě to nenapadlo, nevím teda, proč bych si měla zvykat na dalšího cizího chlapa, když už tadyhle z toho jsme jakž tak, no tak neobouchali. To je trapný. Máme hypotéku, máme 3 děti. A myslíš si, že bych si vybrala líp? To ne, mohla by si no, být sama. Vidíš. No to bych si pomohla. Tak, OK. Tak, vedle ten malý puntík nahoře, ten. Onem. Tadyhle. Exit. No, tak hodnu exit. Já nevěděla, co je tam napsaný. Děti se stará sestra paní Marakové. Když se stará sestra paní Marakové. Děti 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 se stará sestra paní
Petro, tebe, pro tebe mám připraveno překvapení. Mám sebou tekutý med, tím medem tě vyválím ve vaně a až budeš celá volepená od toho medu, tak na tebe vysypu peřinu, rozříznu peřinu a vysypu na tebe 10 kilo peřího. No, neudělej to. Aspoň bude sranda, protože dneska od nás chtějí vykoupit kilo peřího za 20 korun. A v té jedné peřině je asi jenom 5 kilo. Jo, takže já... Stovka, to je dobrý. To peří bude v hodnotě 100 korun. A tím peřím tě celou posypu. A zkus to nadrat, to peří. Teď budeš celá od peřího. Peří. Od peří. Budeš si připadat jako... od peřího. Budeš si připadat jako obří slepice. Ty jsi srandista teda. Dáme nám to začíná prska, ten barák. Tam. A tady máš dalířky, myslíš ty malý, jo? Tady jsou nějaký malý. Ještě lepší. No vidíš, no. Tak mi potom jdeme. No. Starý je na mě nezapomeneme. Já si taky pro nějaký poklad. Tady prý je údajně někde poklad. Ty vole, ale co toho tady je? No. Chtěl by sem dát nějakou pás. No podívej se, podívej zasráno. Se, no. No. Zasranej ten. No někdo bude tady někde je. Se nosí páky. Ale jdeme spát. Já tady nebudu koukat na tebe. Hele, koho jsem ti přitáhla zpátky? Já jsem ho nevyhnala. On to sám vypnul. Proč jdu? Táto, podívej se, co toho spocívá. No. A furt je hubený. No. Jak je to možný? Že bych měl bohatý sexuální život? To asi ne. Co vole, co tam nesmíš nechat? No a spíte spolu ještě? No, pětkrát denně. Teda pětkrát týdně, no. No táta mi nahrál. Já mlčím. Ten je blbej. Miláčku, už půjdeme lehnout si, jo? Tak koukej na detektivku nebo co. To snad ne. Co? No, a jak můžu já, jako manžel, vyžadovat nějaký povinnosti, když tady moje žena má kocoura? Je to fér? Jestli umej truce. Jo. Manželství po 30 letech. No. A mysleli jste si, že spolu takhle dlouho vydržíte? No, asi jo, já nevím. Já taky nevím. Já jsem se najet už konečně. Jsi měl večeři v práci. A jsem spokojený. My už prostě žijeme jen tak jako, že už pomalu to... Teď se máte rádi. To jo. Jo, když je v práci a jsem doma sama, tak si říkám, já ho mám docela i ráda. Ale nesmí přijít domů. Petruš, vypni to a jdi si lehnout.
už ho mám plný zuby. A tak třeba je to jenom o tom, že ho neposloucháš, že se potřebuje vypovídat. No. Teď blafe od té doby, co přijde z práce. A já jsem si nevzal v manželství hospodu. Já jsem si vzal manželku. Tak proto musím být s manželkou doma. No, víš. A já teďko se chvilku natáhnu. Ježiši. Potom pivečku. Jo, to se mi musí trošku vytrávit. Co jsi měl ještě k tomu, si se nezapomeň. Nic už. Jo, vlastně. Aby tě to takhle blafalo zase. Ne, měl jsem ty piva dvě, protože když máš dvě nohy, tak většinou se říká, do každý nohy je jedno pivo. Hmm. Jo? A musí to tělo být, musí být vyvážený. Prostě. Je to tak? Je. Petruš, ti už to prděla. Už si chceme povídat o intimitě, bej tichinko. Ne, já se s tebou vůbec o ničem povídat nechci. Česko-Finsko. Ty mluvíš, jak kdybys to měl naučený. A Češi vyhráli 5-3. A samozřejmě skóroval Jágr, náš nejúspěšnější hokejista, a dal 2 góly. Jágr. Opravdu bude levnější chlapa. A nejlepší gól dal 5 minut před koncem, což podrželo celý mužstvo, že se schopilo, a dal ještě 5. gól. Ty jsi na to koukal? Nekoukal, já jsem to viděl na internetu v půlnoci. No. Až mě uvidí kamarádky Petry, tak řeknou, no, to je chlap jako hora. Ale kvůli tomu jsi se mami vybrala, viď? Hele, a proč jsi se mnou zůstal takových let? Ještě nedávno to bylo 31 let. Asi kvůli tomu mýmu sex appealu. Kecou. Chceš říkat, že jsi si mámu vzal? To víš, jo.
Máma je můj miláček. Viděl jsi, že máte hroby vedle sebe? Ano. Bob, dva hrobky, náhrobky, to je hustý, co? Ano, právě proto jednou v daleké budoucnosti budeme ležet ležet každý ve svém hrobě. Poblíž. To jo, dala mi to teorii vztahu, že ano. Vlastně bychom si měla najít kluka, který má hrob vedle nás. Ano. Takže musím jít za Kubíkovic. Proto vám ten vztah tak dlouho vydržel, protože máte hroby vedle sebe. Ano, já to vím. I po smrti budete, i na věčnosti budete spolu. Ano. To je otravný, co? Ano. Dobrý den. Takže ti tam nikdy nepřišlo zvláštní, že máte u sebe hned hroby? No, říkala jsem si, že je to docela výhoda. Že když jde v zimě, tak nejseš moc dlouho venku. Nebo že až bude konec, takže budete od sebe jenom o dva hroby. Je. To on tam táta asi nepůjde, ne? Kam? Do toho druhýho. To ví, že půjde. By se s dědou hádali. Mezi ní dáš prkno. Tebě by to nevadilo, že byste spolu nebyli? Já nevím. Někdy si říkám, že... No, někdy by mi to vadilo. Nevím, ještě jsem o tom neuvažovala. Jestli mi to bude vadit, ale jak říkal děda, mrtvý prdví, tak třeba. Takhle, co myslíš, dobrý? Jo. No tak se koukni, jestli tam někdo je. Fakt, to je vybíleno. To je neskutečný. Já, která mám hlad. To já jsem si myslela, že bychom si udělali lívance nebo palačinky. Máme tam tu šlehačku. To bychom mohli. Teda šlehačku tam nemáme, ale co máme, že? Tam ty jahody. Jo, to máme, no. A my nemáme ani tu smetánku, jako minule jsem si to udělala. Ne. Šušenou šlehačku. A mě nedrží nějak extra na nohou, já mám docela vytažený. A tobě ta, nevadí, že tam táta takhle blbne? Sebou švihne vozem a je to.
Jen ať se vyblbne. Aspoň nebude otravovat doma. Tak, ani. Je na tom něco špatného? Ne, dobrý je to. A jsi šťastný teď, tati? Jsi rád, jsem že jsi šťastný. Tady? Jsem strašně šťastný, že jsem na tomto světě. Co? Miláčku, dobrý. Jo, hele, jdi si na svou půlku. Ježišmarja, ještě nám zjíš postel, ty vole. Máte tady jiný dítě, podívej. Oh. Mikeš tady spí. Jo, baby. Ty jsi vlastně chtěla dělat děti, ještě jedno. Tak no, se tady přišla oba dva tady. Lidi kapou okolo nás, jak... Jak všechny ty kočky zpětali. No. Buď se stěhujou, anebo kapou. Co bys jako dělala? Cože? Co bys jako dělala? No, asi musíš nejdřív zavolat sanitu, ne? Ježíš, já nemyslím hned. Co bys dělala? Já bych asi zavolala sanitu. Matko! To snad není možný. Bessy! Vy máte pěkný obraz. Ten není odsuď. Cože? Ten není odsuď. Proč by to nebylo odsuď? No, jsem ho tady nikdy neviděla. My jsme ho vždycky měli nahoře v ložnici. Ten máme v ložnici už od toho, co jsme se vzali. Skoro jste to dostali. No, to je asi po babi, po té babi staré, po té Anešce. To je stejně hrozně, že se jmenuju Aneška, to je pěkně nefér. Dvě žoby tam byly, Aneška Mužíková, to je dobrý. Ne? Aneška je seš. Mami není. Aneška. Jo. Jsem se podívala. Aneška je seš. Ne? Seš, jo. No. To mě v životě ani nenapadlo. Takže jste říkala Aneška. Víš. Říká se Aneška a myslí se Anežka. No, to je jak Aníš.
Slyším š, píšu ž. Táto, no. Máme tady reklamaci. Péťa nám furt mi vyčítá, že jsme jí dali jméno Petra. No. No, že jsme jí nedali jiný jméno. Jaký? Olivie. Olivie. No. Ne, já jsem jí říkala o té babi staré, o té babičinej sestře, o té Anešce. Proč jsme jí nedali Aneška? Já říkám, protože mě to ani v životě nenapadlo. Nebo jsme mluvili Anča. No, Anna, veď. No, ale když to je to třetí jméno, to jsem se takhle měla jmenovat. Anna. Nás to nenapadlo. Vůbec mimo. Jako, tohle nás v životě nenapadlo. Hlavně nás nenapadlo, že to třetí bude holka a ne kluk. No jo, ale... No, tak jsme... Ale to tě mohlo napadnout. No to mě nenapadlo. Veď, Besinko, že nás to nenapadlo. Podívej se, my nemáme nápady na jména. I ten pes se jmenuje po třetí stejně. Vítáte, jste načili. Jsem unesen. Kouka. Jako venku. Jak koukám, mě chce udusit. Jdu od něj. Ne? Fuj, ty mě musel být zle, jak to cpe. Vypadám jak babi. Že jo? Jak jenom? No, to je dobrá. Jak to je možné, že tohleto dítě pak má po 20 letech IQ 155? No to nevím, to je fakt omyl, nemám z toho dortu. Ještě bomba, že to bude položit. Tady se půjde. O, ne, opět.